Lukáš Sekanina. Na Fakultě informačních technologií Vysokého učení technického v Brně se zabývá počítačovými systémy. V oceněném projektu přichází s evolučním návrhem složitých číslicových obvodů. V našem výzkumu jsme se zabývali využitím evolučních algoritmů, což je metoda biologie inspirované umělé inteligence pro návrh, optimalizaci a aproximaci elektronických obvodů. Cílem bylo optimalizovat a navrhovat mnohem složitější obvody, než tomu bylo doposud možné. Inspiraci hledal Lukáš Sekanina v přírodě. Nešlo by proces biologické evoluce simulovat na počítači a získat tím inženýrské řešení? Právě o to se snaží evoluční design. Evoluční návrh začíná vytvořením populace kandidátních řešení. A v našem případě zde vidíme 4 obvody. Tyto obvody jsou interně v počítači reprezentovány pomocí řetězce symbolů, znázorněno tedy barvou. A populaci musíme ohodnotit, abychom zjistili, jak dobré ty obvody v dané úloze jsou. A počítáme takzvanou fitness. A jedinci, kteří mají lepší fitness, mají větší šanci, že budou moci splodit potomky do další populace. Takže vybereme ty lepší a z nich pomocí operace křížení a mutace vytváříme novou populaci. A tato nová populace pak nahradí tu starou. Tento proces je opakován tak dlouho, dokud nenajdeme požadované řešení nebo dokud nevyprší časový limit, který máme pro evoluci k dispozici. Použití genetického programování vedlo k vylepšení obvodů v různých aplikacích, včetně evoluce obvodů přímo na čipu. S využitím těchto metod je tak možné významně snižovat příkon elektroniky a realizovat v nízkopříkonových zařízeních velmi výpočetně náročné úlohy. Naše evoluční designy běží na masivně paralelních výpočetních zařízeních. Jsme právě v serverovně a tady běží evoluční design. Naše obvody vznikají pomocí mutací a křížení, kdy mutace mění v genetické informaci některá čísla, a na základě toho vznikají nové obvody, jak vidíme na obrázku. Při evolučním návrhu kandidátní řešení vznikají pomocí mutace. A velkou otázkou je, jak rozhodnout, zda obvod vzniklý pomocí mutace z jiného obvodu je funkčně ekvivalentní, dělá stejnou funkci. A nám se povedlo pomocí prostředků formální verifikace vyřešit tento problém i pro poměrně složité obvody, což nám umožnilo tyto složité obvody optimalizovat. A na obrázku vidíme průběh optimalizace poměrně velkého obvodu, který začíná řešením získaným konvenční technikou a toto konvenční řešení je dále možné ještě zredukovat. Evoluce nemusí probíhat pouze na výpočetním klastru, ale může probíhat i na takovém malém čipu, který má velmi nízký příkon, může být použit ve vestavěných zařízeních. A ten čip se nazývá programovatelné hradlové pole a dovoluje nám, podle toho, jestli probíhá třeba operace mutace nebo křížení, přímo propojovat jednotlivé komponenty pomocí propojek a máme tak vlastně evoluci realizovanou fyzicky, ne pouze simulovanou. Výsledky projektu byly publikovány na špičkové úrovni jak v komunitě zabývající se umělou a výpočetní inteligencí, tak i v komunitě návrhářů obvodů. Příspěvky získaly stříbrnou a bronzovou medaili v soutěži Humis. Techniky, které používáme, vlastně jsou známy 20 let, nicméně doposud se nikomu nepodařilo řešit obvody, které by byly relevantní praxi, což je to, čím jsme se zabývali v rámci našeho výzkumu. Takže co jsme umožnili, umíme dneska řešit obvody, které mají tisíce vstupů, 10 tisíce hradel, což dřív bylo nemyslitelné. Tím pádem se nám podaří výrazně zredukovat ten počáteční vstup, který máme a výrazně vylepšit kvalitu těch výsledných obvodů. Ve svém výzkumu jsem se zabýval evoluční optimalizací aplikací určené pro vysokorychlostní počítačové sítě. Pomocí evolučního návrhu se nám podařilo dosáhnout úspory 20% času oproti standardnímu návrhu a aplikace je schopná fungovat na sítích s rychlostí až 100 gigabitů za sekundu. My jsme se zabývali například návrhem různých aritmetických operací v celulárním prostoru a podařilo se nám zjednodušit a zefektivnit některé operace, které byly známé doposud, ale které se v tom celulárním prostoru daly realizovat s poměrně vysokými nároky. Takže tady například můžeme vidět,
jak je možné v celulárním automatu reprezentovat výpočet druhé mocniny, přičemž tento proces probíhá efektivněji v porovnání s tím známým řešením, a pravidla pro ten celulární automat, to znamená, jakým způsobem počítala každá ta buňka, byla navržena automaticky pomocí evolučního algoritmu. Výzkum Lukáše Sekaniny ukázal, že umíme evolučně navrhovat složité elektronické obvody. Další výzvou je tyto obvody aproximovat, tak abychom ještě více snížili jejich příkon a využili je v systémech umělé inteligence, jako jsou například inteligentní brýle nebo mobilní telefony. Náš budoucí výzkum bude směřovat k využití navržených metod pro realizaci umělé inteligence přímo na čipu. Bude se jednat zejména o realizaci vysoce výpočetně náročných operací, které jsou typické například pro neuronové sítě a další metody umělé inteligence přímo v nízkopříkonových zařízeních.